Ahoj, vítám vás na White Rabbit Channel a dneska tady mám pro vás něco, po čem se strašně dlouho ptáte a já jsem na to strašně dlouho čekal. Jsem si jistý, že jste viděli všechny moje videa, co se týče repráků JBL, to znamená ty menší varianty i největší boombox. A pokud ne, tak se na ně určitě podívejte, odkaz najdete tady nahoře. No a samozřejmě nezapomeňte dát odběr tady tomu kanálu, abyste nezmeškali další videa. No ale dneska tady mám JBL Pulse 3, asi ten nejvíc sexy reprák, který dneska na trhu najdete. Já se vůbec nedivím, že jste se po něm tolik ptali, protože já když jsem ho poprvé viděl, tak mi zkrátka spadla brada. Jedná se samozřejmě o Bluetooth reproduktor, který má unikátní tvar a unikátní konstrukci. Je to vlastně válec, který má 360 stupňový zvuk kolem do kolečka a má v sobě integrovaný LED diody, který dokážou vytvořit naprosto fantastickou atmosféru. Ten reprák dál slibuje 12 hodin přehrávání na jedno nabití, což je trošku méně, než bych čekal. Máme tady 360 stupňový zvuk, máme tady JBL Connect Plus, to znamená funkce, pomocí které můžete propojit až několik desítek repráků od JBL do jednoho obrovského sound systému. Má integrovaný mikrofony, takže ho můžete používat i jako handsfree, což se určitě někdy může hodit. No a samozřejmě jako ostatní nejnovější JBLka je vodotěsný s certifikací IPX7, takže ho klidně můžete hodit do bazénu. Koukejte, jak to mění barvy. To je chytře vymyšlený. Oh, klasický krásný balení od JBL. Pojď ven, ty kluku. Wow, tak to je krásně zpracovaný kousek hardwareu, nádherně. Opravdu na první pohled v ruce působí neskutečně krásným dojmem a kvalitním zpracováním. Takže to je on, Bluetooth reproduktor JBL Pulse 3. generace, který je rozdělený na tady tu spodní část, kde jsou integrované repráky, a tu horní, která má se LED diody a dokáže vytvořit různý barevné variace a strašně to bliká, svítí a tak podobně. Tak můžeme se hezky prohlídnout kolem dokola, máme tady zase nahoře a dole vlastně takovýhle pasivní radiátory, což je stejný jako u jiných repráků JBL, například u Flip 4 nebo u Charge 3. Na přední straně logo JBL, který je vlastně na té textilní mřížce, skrývá v sobě celkem 3 repráky. Jeden je tady, druhý je tady vepředu a třetí je tady, takže to dohromady dává zhruba těch 360 stupňů. Na zadní straně potom máme ovládací klávesy, máme tady zapínací tlačítko, máme tady JBL Connect, ovládání hlasitosti, párování a tak podobně. No a pod tady tou krytkou, která je pěkně vodotěsná, se nachází 3,5 mm vstup, abyste to mohli propojit kabelem, a taky micro USBčko na nabíjení. Nicméně, co jste nejspíš nečekali, je, že tady nemám jeden, ale mám tady dva repráky JBL Pulse 3. Takže je spojíme dohromady a bude z toho velikánská paráda. Uhuhu, to je blikačka jako blázen. Ale máme tady duhu a tady ten čeká na párování. Máme spojeno. No a proč tady mám ty dva repráky a ne jenom jeden? Je právě to, že je můžu propojit pomocí JBL Connect Plus do jednoho systému a ty repráky potom společně jsou synchronizovaný i co se právě těch světelných efektů týče. A to vám chci hrozně ukázat, protože je to fakt mega cool. Tak jo, máme je spojený a všimněte si, že každý z nich má teď jinou barvu, takže uděláme kouzelný triček, kterým ty repráky synchronizujeme. Jednoduše ho vezmete do ruky a uděláte. Takhle si představuju bezdrátový ovládání. No a teď už nezbývá, než si je pustit. Koukejte se na to. A to už se říká. To je synchronizace. Baby. Mrkejte na to. Hele, OK. Podíváme se na tu zvukovou stránku. Hrajou opravdu velice slušně, ještě aby ne, stojí taky nějakých 5-6 tisíc korun, to není úplně málo, i když minimálně třetinu platíte právě za tady ty efekty, které jsou ale neskutečně cool. Všimněte si, jak se tady mění barva podle toho, jak přidávám hlasitost. Když si propojíte ty repráky do aplikace JBL Connect, tak je tam potom můžete takhle spravovat a udělat z nich buď to party mode, že hrajou všechny najednou, anebo z toho uděláte stereo, to znamená oddělíte si levej a pravý kanál těch repráků. No a můžete je tady taky potom nastavit, to znamená například si tam navolit hlasového asistenta místo play buttonu. Magický.
Můžete taky měnit styl blikání, a to sice buď to pomocí tady toho tlačítka na zádech, anebo úplně jednoduše pomocí vašeho telefonu. Takže teď tady mám styl Wave, když to změním na Jet, tak to potom bliká takhle. Další varianta, kterou tady můžu zvolit, tak je Fireworks. Že takhle teď vypadá Firework, ale já to potřebuji dostat do toho druhého, takže uděláme jednoduše mask mask. Haha. Můžete tady pustit Equalizer, což je hodně šikovná záležitost. Pak vám to skáče nahoru podle toho, jak to hraje, to je, vypadá docela hezky, tak to dostáváme do toho druhého. Rave. Takovýhle blikač šílený. Dostávám to vedle. No jo. Rainbow. Tohle je taková pěkná kombinace, samý barvičky, dáme to všude. Campfire. To vypadá jako oheň. A máme tady dva ohně. No a poslední možnost je, že tady můžete nakombinovat úplně vlastní styl blikání, takhle ho naprogramovat, takže můžete udělat třeba jenom takovýhle rozjíždění. A dáme ho i do druhýho. Ať nám to jede společně. Haha. Ta synchronizace je super, tohoto mě fakt baví a tohoto je asi jeden z mála důvodů, proč si pořizovat dva stejný repráky najednou, protože je můžete propojit do jednoho systému a zároveň vám budou ještě takhle pěkně blikat. Dovedu si představit úplně super situaci v nějaký party u bazénu v noci, kdy si tady to rozmístíte večer kolem bazénu, budete si plavat ve vodě nebo to naházíte do vody, bude vám tam svítit, no ta atmosféra bude naprosto fantastická. Takže tohleto je reprák JBL Pulse 3. generace, který má takovýhle skvělý ledkový efekty integrovaný právě do toho svého těla. Hraje opravdu moc hezky. Kvalitou bych ho zařadil asi pod Charge 3, takže pokud vám jde spíš o tu kvalitu zvuku, tak bych spíš šel do toho Charge. Má určitě lepší basy, tady ten Pulse v těch basech trošičku ztrácí, ale tou kvalitou zase je trošičku lepší než Flip 4. Takže je to opravdu něco mezi a opravdu tu zhruba třetinu nebo minimálně čtvrtinu ceny tam platíte za ten design. To zpracování je naprosto parádní, má to odolnou konstrukci, vodotěsnost IP67. Hraje to velice hezky i docela nahlas, ale hlavně ten design je naprosto bombastický. Takže pokud se vám tohle to líbí a máte místo, kde byste to dokázali využít, kde byste si dokázali vytvořit tu atmosféru, kterou vám JBL Pulse 3 dokáže zprostředkovat, tak rozhodně bych neváhal ani minutu. Já vám pro dnešek díky za pozornost. Nezapomeňte dát odběr, abyste nezmeškali další nový videa, další zajímavý videa najdete taky tady a taky tady, takže na ně určitě taky mrkněte. No a já se s vámi pro dnešek loučím pohledem na JBL Pulse 3. Díky moc a mějte se. Ahoj.